Simona Peková. Simona Peková je herečka, ale velkou a úžasnou a směrodatnou roli dostala vlastně nedávno, že jo? Ano. Ve filmu? Přišla v noci. Přišla v noci a my se podíváme tady na trailer. Já vám mezi tím... Dobře. Naleju, ono to lidem dá takovou informaci, o čem to tak asi je. Co tady děláš? Dobrý večer, já jsem Valerie Jiříčková matka. Ale my jsme se přece už věděli. Jiříčko. To by to nechutná. Aby si objednáváte jídlo často? Mami, nemusíš to vůbec komentovat. Tak snad můžu, ne? Jak bylo v práci, Anetko? A Markort je nádherný film. Já bych si s váma potřebovala o něčem promluvit. Klid, klid, Anetko. Všechno je v pohodě, v pohodě. Já už tady nejsem. No, přišla v noci, ono to tak úplně v pohodě není, že jo? Ne. To je taková ta matka, co... Takový vetřelec. Co je všude. Vlastně. Ve své podstatě. Ve své podstatě a nedá se jí zbavit. Ale všichni obdivují ten váš výkon. Děkuji. Herecký. A tak to jste si ještě všimla, máte s těmi nominace, že jo, a tak dále. Tak to je krásné. Tak to je radost, že jste takovou roli dostala. Sice je pravda, mohla jste ji možná dostat dřív, ale... Ono já někdy tak ráda říkám, že je to takový zázrak před smrtí. Není před smrtí, ale některé herečky nedostanou celý život tak. Na druhou stranu. Jo, ale a jak se to stalo, že jste dostala tu roli, protože ono to vždycky má zvláštní příběh, když se taková věc stane. Má to zvláštní příběh, má. Dva dobrodruzi mě našli ve sklepě. Ve sklepě? Vy trošku jsem... básníte takhle ráda? Ne, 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 já jsem z Hadivadla a Hadivadlo tvoří a žije v pasáži Alfa 4 metry pod zemí. Ano, ano. Bez okna vzduchotechniky. Ano. No to studio dva našli. Šatny má takže asi 15 metrů pod zemí, takže je to hornický divadlo teda. Ne, ale pochopte, když... A oni tam přišli? No, to bylo ještě složitější, to vám velmi ráda popovídám, ale pochopte, když prostě teď, jako se mě někdo ptá, třeba například tak, jako že, kde vás vyhrabali, kde vás vyštrachali, no tak, kde jste doteď byla, jo? No tak to tak působí na diváka. No jistě, samozřejmě. No a tak to je lichotivý, ale. A já jsem si tak říkala, že přeci jenom třeba někdo, když jsem u divadla 35 let. To je jedno, já vám říkám, jsou herečky, které nikdy takovou roli nedostanou a jsou výborný třeba. Taky štěstí, ne? Velké štěstí. No, ale tak vy jste mi to nedopověděla. Dva šílenci přišli do skvěle. To znamená... Tak to je pan režisér Pavlíček a pan režisér Vejnar. No. Ale začalo to jinak. Začalo to, že pan režisér Pavlíček kdysi dávno měl rád Brno a divadlo musel na provázku. Oni teď ty Brňáky všude tlačej, no, protože maje ve vládě, tak oni to jako... Ale Jene, to jsem vám zapomněla říct, že jsem se narodila v Třebíči. Jako, já jsem vážně? Na vás... Vážně, no. Vážně. Já jsem na vás dvou na to přišel. Mohla bych se že... prosím napít? Ano, to je pro vás a já děkuju, mám tohle. Já možná chvíle má piju stůl a berte to jako... jako projev přízně. Ale že to taky ochutnávám, jestli vám tam něco nehodili, ale... Já právě jsem zjistil na vás dvou, že jste oba z Třebíče, tak jsem si říkal, a kdo ještě všechno, a zjistil jsem, že jenom já nejsem z Třebíče. No. Vážně škoda. No, no, ale on Jiříček mluvil jako, jak tam někdo nebydlel a jak se odstěhoval a že on tam teda se narodil a dlouho žil a bydlel, tak já musím říct, že já jsem se tam opravdu narodila. Po jisté tragédii v naší rodině jsme se po asi 5 letech, myslím, nějak tak odstěhovali do Náměště nad Oslavou a to už je lepší pro vás, víte. Náměště nad Oslavou a pak? No a potom... 30, ale na Brno. Taky 30. No, no a pak... Pak jsem začala, v Třebíči jsem vystudovala gymnázium, nebudu vám to připomínat. A pak jsem začala studovat na Janáčkové akademii muzických umění. Taky a to jsem Brně, vystudovala a zůstala jsem v Brně a tam jsem furt. No a teď to proto vás teď objevili, protože Brňáci teď jako jsou tlačeni. No to je nomenklatura v podstatě taková. Jsou tlačená protekcička, no. Kdo ještě z Brna? Obsaď ho. A
Ale, no a teďko ta role. Vy zmiňujete, takhle jsem koukal, že vlastně vás k tomu inspirovala částečně vaše matka nebo maminka, ale že i sama se v tom vidíte? Jo, vidím. Já prostě jsem to tak nějak všecko o tom přemýšlela, prostě ta Valérie, tam je, já hodně mluvím o té mamince a ona už nežije a někdy mě to tak mrzí, co všechno neřeknu o sobě i o té matce, ale opravdu věřte mi, já jsem prostě vycházela ze sebe, jsem taková prostě jako stará zábavnice, já ráda v té společnosti a teď jakoby ráda i lidem radím, jsem jim tím dost protivná. No to já nemám ráda, že to radí. No. A potom prostě, ale vždycky to jako dobře myslím. Já vím, to je nejhorší. Já vím. Ale já to já s tebou vím. Myslím dobře, to mi říkali od mala. A pak mě řezali tyhle ty lidi. A potom říkali zase, ale myslím to s tebou dobře. Mamě to moc neříkala, ne, ale já jsem potom ex post, když jsem začala stárnout, si uvědomila, jak moc měla jako pravdu ta matka, jo? Když jsem si vzpomněla, to všechno se váže na tu Valérii, na ten film. Aha, na tu tak roli. Jsem tam já, ta protiva, že jo? To jsem se vám teď přiznala a je tam samozřejmě i ta maminka. Ta maminka, která měla vždycky svůj řád, u nás se česali třásně, u nás se specifickým způsobem věšeli záclony a tak dále. To všechno násilí. To byla jistě. Aseptická domácnost, velmi krásná, obrazy, sochy a tak dále. Ale to bylo něco, v tom já jsem vyrůstala, ale já jsem jako pohrobek, jo, mě zemřel tatínek dramaticky a maminka si potom vzala pana doktora Richarda Peka, já jsem vyrůstala v té rodině, nové rodině té maminky. Ty maminky. Protože já jsem se narodila jako Simonka Vidláková. Nádražní 1A. Takhle, my jsme ten pořad malinko střebíčovali, jo. A budeme se z toho muset dostat, protože dostaneme. Zas tak významná ta Třebíč není. Paříž, Londýn, New York, Třebíč jako. Ale na druhou stranu, je to zajímavé, tak vy jste byla z takový spořádaný rodiny teda. No, ano, velmi. Spořádaný. Ano. No a... Ale můj otec byl umělec, víte co, byl herec, scenograf, kostýmní výtvarník. Ten, co teda tragicky ten, zahynul. Ten, co tragicky zahynul, on se nedožil 30 let. Aha. A já jsem to, co po něm zbylo. A já si myslím, že na rozdíl od té striktnosti té matky, kdy víte, co ona dělala, ona ty třásně z těch drahých perských koberců, které jsme zdědili z té rodiny od Pekových, tak dlouho čechsala, až je všechny vyčesala, čímž to pádem ty perský koberce zbavila hodnoty. A já bych je teď i třeba ráda prodala, ale oni mě říkají, že to nevemou, že to je zničený. No ale ten zbytek, co vám zůstal bez těch třásní, je něco, po čem plno lidí celý život to užilo a neměli to stejně. By vzali ten perský beztřásní rádi s těma ornamentama, bez obrazcema? Bezesporu, jako by jsme jich měli dost, ale pochopte, já nechci, jako aby někdo chodil beztřásní. Já jsem prostě chudák, já jsem to chtěla prodat. Dobře. Abych si vydělala prach, já jsem svobodná matka, mám holčičku. Máte holčičku? Jo, 20 letou Sáru. A jsme sami dvě. A tak holčička už si nějakou kačku viděla, no, holčička, ale... Holčička není nešikovná, přátelé, to ne, ne, ne. Není, no tak bude tě maminčina, no. A ale jediné, co mám, ano. No. A já jsem otěhotněla snad v 36 letech. To se všichni dívali v té náměstí. A dneska to není, no v náměstí na Doslavově no, to není. No, to bylo. A herečka ještě do toho. No tak u herečky to chápou, ale v náměstí, tam ta neplodnost byla silná. No, maminka vždycky říkala, bože můj, Simonico, co zase řeknou lidi. Ano, no tak to je takový tradiční... Je to takový, je to z malého města obava. Ano, obava ale, z malého města. Ale, pardon, tak byste měla nějaký vztah takový, jo? Na manželství, které trvalo 1 rok a 2 dny, je opravdu nemohu vzpomínat. Ne. Ne, to vám opravdu nemohu. No to uteče jak voda, rok. No. Ono to bylo, věřte mi, fakt zlý. Jo, nebylo opravdu, to dobrý? Ne, a to opravdu. Byl herec taky? Ne, v žádném případě. No proč v žádném případě? Ne, já jsem nikdy. Ne, já to herce... Víte co, v té, když jsou dva herci, no. Do prčic, tak vždycky je jeden lepší a jeden horší. No, já o tom něco a to vznikají jako určitý tlaky. My se někdy celý dny dohadujeme, kdo je lepší právě. No, ale tak víte, kolik je hereckých dvojic, tak jako by... No, ale tak mě do toho jako nestrkejte. Ne, já vás tam nestrkám. Já říkám ne. Dobře, a vy já ne. Tom, s kým máte tu holku teda? Hm.
objevila jsem takového krásného chlapce z zahraničí. A tak jsem si říkala, jako to bude nádherné. No to je filmový festival, léto. Víte co, já o těch milencích nebo o těch, jako můžu klidně mluvit, oni jsou skoro všichni už mrtví, jo, ale... No. V tomto... No my zase nemáme tolik času tady dnes. My jsme si místo půlnoční dali vaše frajírky. No. V tomto případě ale vězte, že jako otec žije, s dcerkou se mají rádi. Jo. Jmenuje se Jaroslav Kašpar. A není herec. Jaroslav Kašpar. Teď má toto příjmení. Mm-hmm. No tak gratulujeme. Děkuji. Ježíš, vy jste roztomilí, já na vás můžu v oči nechat. No tak vidíte. No tak je to takový štěstí, který je krásný a vy si ho budete umět užít, myslím. No ale právě to bych vám ještě ráda řekla. Řekněte. Můžu ještě chvilku? Můžete chvíli, my to když tak střihneme. Já tomu rozumím, to tak asi dopadne, ale jsou tady lidi, že jo? Oni jsou, je to škoda to neříct. Tak já vám prostě největší to, co mě opravdu, ale věřte mě, co mě opravdu jako fakt, já se prostě... Z toho, jak si neumím radovat. Já prostě necítím to štěstí nějaké, jako. Já nevím, víte, co mě to, ta jistý druh popularity, opvěřte, nejsem na to moc zvyklá, tak mě to tak zalklo, mě to tak zaskočilo, mě to tak jako ucpalo. Já, která tak ráda prožívám, já jsem expresivní herečka, pláču, já jsem najednou neměla slzy, já jsem prostě byla jakoby nějaká tím tak ochromená a pořád jsem si říkala, ty blbečku, teď to i říkají lidi, teď jako dala do toho všechno, veškerý potenciál těm chlapcům si dala prostě, jako udělala si proto tolik, tak se aspoň raduj, jednou v životě se raduj. No. Já jsem na tom špatně asi psychicky. No, teďko jako nemůžu říct, že nemám podobný pocit. Ale... A proč se nemůžete radovat? No tak si dejte trochu vína třeba. Moc mám ráda víno. Jo. A když si dáte dvojku, tak se nezačnete trošku víc radovat? Ne, opravdu ne. Já třeba, když si trošku zakouřím, víte, co myslím? Jako ne, a ne, nic. Ale... Tak budete muset postoupit o ligu dál, no. Si dáte extázi a vyletíte šťastná i z baráku. A... Teď to vypadá, že se vám vrátily slzy. Ale ještě popovídám takovou jednu krátkou věc. Jo, řekněte to. Tak jsem to jako, rozumíte, tak jsem to jako pořád si říkala, jako proč. A věřte mi, že jsem začala jako strádat částečně, jo. Například po tom obrovitánském úspěchu v tom Uherském Hradišti, to bylo, kdybych byla někde, když hraje Slávy, tak jako co se stalo? Já jsem prostě ohluchla na pravé ucho, věřte mi. A to nesouviselo s tím filmem? Nesouviselo to s tou pompou potom. To všecko mě tak udělalo. Vypadaly mě chlupy z nohou. To jste ráda, ne? To jo. Se aspoň odhlásíte z depilace. Simona Peková! Děkuji vám, moc rád vám děkuji. Děkuji, pane Odvárko, děkuji moc krát.